bravurní. Nějakou jinou trati, která je otevřená zrovna. Ondřiš to teďka pošle do manuálu. Já taky. Jou. Ty vole. Zdar a sílu, bombardáci, vítejte u nového videa. Dneska jsem v Leogangu, vydal jsem se semka s Ondřišem, aby jsme točili videa pro náš hlavní kanál Bike O'Clock. A říkal jsem si, že dneska uděláme takový malý experiment, bude to trošku jiný než objevování měst, ale napadlo mě, že bychom si mohli projet nějaký ze dvě tratě tadyhle v Leogangu, v našem oblíbeném bikeparku. A nebudu to nějak upravovat, nějak stříhat, prostě bude to tak, jak to jedeme a jak to cítíme. Takže připoutejte se, vyrážíme, dávej, Damex. Dnešek mám připravený tadyhle můj Norco Site, absolutní bikeparková mašina, naprostej sen. Tadyhle máme krásný Leogang. Tadyhle je lanovka, vlastně tamhle, a Zitzbahn. A tamhle vyrazíme gondolou nahoru. Jaký vidíš šance na úspěch? Nic moc. Bude to klouzat. Tak tady dojíždíme k lanovečce. Bravurní. Škej fukar, bro. Zavos. Zavos. Pardon, děkuji. Krasavec. No. Tak jo lidi, takže brutální fukar, je zavřený GoPro Hot Shots, což je nejlepší trať, kterou jsme dneska chtěli jet. Budeme to muset tady pročadit nějakou jinou trati, která je otevřená zrovna, když jde přede mnou. Jinak jsme si tady užili vlastně 3 dny skvělého bajkování v Leogangu. Absolutně doporučuji každému bajkerovi, ať se sem někdy přijde zajezdit. Ondřiš to kropí. Tohle trať jsme jeli naposled v loni, takže moc asi nevíme, já si to moc nepamatuju. Mokrý kořínky, to je slast. No a tak. Tady trošku drop na blind. Že? Skok taky na blind. Vidělo to. Mokrý kořínky. Tak doufám, že vaše bikeparkové ježdění, jestli jste byli někde buď po Evropě nebo v Česku, že jste sklidili lepší poločo. Tak jak to cítí, draku? Ale to je docela dobrý, ne? Jo, docela i takový faktor zábavy. Mega, mega. Bych řekl. A tohle není špatná trať, taková. Není. Jako nemoc technická úplně, ale možná i za mokra lepší, jak za suchá. Jo, jo. Takže tamhle si dáme pokračováníčko. Hopla. Na Bike O'Clock kanál jsme točili, nevím, jestli to už vyšlo, nebo jestli to bude v blízkých dnech, ale takový malej teaser. Sjížděli jsme Svěťákovou sjezdovou trať, která je neskutečně brutální, takže to jsme si dali s Ondřišem včera na oči. Bylo to teda zážitek, no. Když koukám tady na ty mokrý kořeny, tak tohle to je taky docela hustý. Protože nejsme žádní natrénovaní enduro nebo downhill jezdci, tak myslím, že dobrá lítačka. Oho. Takže random zastávka tadyhle. Tamhle ten výhled, ten je tady v Leogangu jedinečný. A jdeme. Držím se tě. Dobře. Dropíček. Tady mě to málem vyneslo. Je to teda jako rozbitý zle. Poškováním. Vypla. Jako není ani půlka sezóny, ale je to tady dost jako vybržděný celý Leogang. Ale ono tady fakt jezdí takový quantum riderů, že se nedivím, že
jako nestíhají upravovat. Furt tady mají nějakou partu tigrů, kteří jsou neustále vlastně na tratích a makaj. Ale je to tak obrovský bike park, já nevím kolik kilometrů tady toho mají. Počkej, stopka, sorry. Teďka tady je ta jump serka, ne? Jo, myslím, že jo. To byl nějaký podle mě boner a pak nějaký 2-3 dublíky. Mrkneme. Jo, boner, drop. Nějaký další boner tam vidím. Ale je to suchý, to je výhoda. Výpočet rozjezdu nebyl úplně ideál. Větší už dropy, tady je pěkný gap. Dobrý. Vole, jo. Jo. Jo, a tady se teďka klikatil tady tyhle ty podle mě klopky a přes půlku sjezdovky nebo toho svahu. Nejvíce chlámeme vždycky s Andrisem, jak strašně nadupaný tady jsou kola. A tohle byla posilačka do strašného Mordoru. Tady vždycky jdu přesně vidět ty typy lidí, kteří jsou na kole třeba poprvé v životě a mají nějakou mašinu karbonovou za 200 pádlo a tak. Si tak připadáme trošku méně ceně. Kudma teď? To tím lesem. No a pak je tady samozřejmě, jsou tady půjčovny a v každé půjčovně jsou totální rakety jako kola. A jezdí na nich ti jako absolutní turisti, kteří prostě přijedou na dovču, aktivní sportovní dovča. Půjčím si tadyhle karbonovýho skoťáčka. Jsem poprvé v životě na kole, nasadíš erární integrálku k tomu kraťasí z Lidlu. Erární krunýř a normálně pálíš bike park. To jsou taky docela zajímavý vždycky pohledy. No, je to tady v tom Leošu strašně rozjetý, ten business celkově, ale je to fantastické. Všechno totálně v pinktlich. Kemp, prchy, záchody, zázemíčko, tratě, lanovka, úsměvy, super lidi, skvělý. A teď se napojeme teďka na takovou downhillovější pasáž. Jo, tady je to docela pěkně rozbahněný. Jo, a tadyhle třeba zrovna maká Digger. To je jedna partička, tady je z mnoha, kteří neustále makají celý rok. A ladějí tratě. Tyjo, tak tady je bahínko, pozor! Jo! To bude muset jet do auta vlíst do trenek. Máňo přes uličky. Ten konec bylo už regulární bahínko. Tam jsem jel pomalu právě, abych to neschytal úplně, zatím jsou čistý. Ale dobrý, tam jsou dole ty umývárky, ty vapky. Jo. Takže máme tady teďka před sebou trať s názvem Flowlink, což když dojedete Hot Shots Lineu, to je ta skákací, která byla bohužel zavřená, kterou jsme chtěli jet, ale kvůli blížící se bouřce je zavřeno, tak jejda, když se taky maká. Tak jsme vlastně museli jet tady toho hangmana a tohle to je vlastně link, propojovák, který nás pošle do prostřed celé oblasti. Tady to vememe bokem. Tady se taky maká. Danke. No, takhle to tady chodí, oni tady prostě non-stop makají. Občas i za provozu, takže se vždycky musí dávat bacha. Občas se objede nějaký ten bakřík. Pasáž, kterou dodělali zrovna včera. Hopla. No, tak tady to bude pěkný. Rup. Mega.
Ten flowling je moc zábavný, ale je docela dost jako rozbitej těma roletama. Jsou vyprzděny tady všechny. A tady už to ani neskáču, protože je vždycky vyjíždím mimo rolety. Brzdná dráha. Takže tohle byl flowling. A vždycky panorámata. Tohle neumrzí. Dobrý. Vždycky to jede. Teď si dáme Flying Gangstra. Jo. Santáček. Tohle je taková relaxační zóna. Zejména pro turisty. Zejména asi pro děti. Stockel Alm. Neskutečně nádherný. Všechno v topu. Kravičky. Takže Flying Gangster. Jedna z našich nejoblíbenějších tratí. Taková, jako řekl bych, freeridová asi. Skoky nějaký. Tunely jsou tady takový docela zábavný. To bičko přepaluju, teďka jsem si dobrzdil, dobře. Dobře jsem udělal. Trel, klopka, boží. Ondřiš to teďka pošle do manuálu. Já taky. Jou. Moc dobrý. A tady je ta ikonická klopka. První je ikonická klopka, druhá. Třetí, čtvrtá. To je taková správná kuchačka bajková. Tohle to se posílá i v rychlostech. Fouká, takže na každém kroku cítím takový ten boční pohyb, který nechceš. Tady bude přepal. Na malým, včera jsem to poslal v totální kudle, úplně na rovinu. Jinak máme vlastně dneska poslední den a jak dojezdíme, tak pomalu balíme saky paky a pojedeme domů. V podstatě jezdili jsme hodně, točili jsme nějaký videa pro Bike Vlog. A jako totální spokojenost je to vždycky ten Leogan. Klidně i na 3 dny. Jo. Pouzička. Pěkný. Drž se mě, draku. Kudla. Je to taková série milion klopek. Docela dost zábavný a dneska oproti včerejšku, kdy bylo strašně prašno, tak to dokonce i líp drží, tak to je hustý. Včera Andris malém hodil do štěpy v téhle, protože to právě už stříklo na prachu. Jo, tak dneska, teď se máme vyletěl hochu. Oni jsou jako krásně tobogánový ty klopky, ale v některý momentě mají třeba jenom půl metra na vejšku. Normálně černý scénář, že ti vyletí přední kolo ven a jdeš jako v pilu. Jo, a tady už máme takovou dálnic, ty vole, fouká teda zle. Musíme to držet trošku při zemi. Wow, strašně mě vtyka, kde teda otočil ve vzduchu. Tak tyhle ty skoky, který se normálně dají skočit v pohodě, tak radši budem kopírovat, protože ten tady je brutální. Stejně tak tadyhle most. Omlouvám se všem, kdo chtěli vidět ty skoky neskákaný, ale fakt dost větrno. Podívejte se na videa na Bike O'Clock tady z Logangu.
kde jsme vlastně ty skoky včera posílali. Wow! Brutální vohraj, ten je úplně skvělý. A druhý, komprese. Teď si vždycky dáváme pauzičku. Tyjo, tak jako vítr ho otáčel ve vzduchu. Pekelně. Chtělo to tlumit, no. Jo, jo, jo. Protože tam to odpálí a... Dýchám ti na záda. A jsem prošlápl. Já sledujte, Andrise, jak si dá manuálovou sérku. A já taky. Teď se nám ty manuálky dařijou, obou dvou. To bude banger. Oh. Jo, tak tady teďka je jako strašná sada klopenek, zatáček, wallrideů. Mám nový zjištění. Takový ty vybrzděný rolety, když jsou navrhlý, tak kloužou jak led. Bolí to, no. Ondry zjede díků jak pán. Opa, wallright. Hop. Další klopenice. Trošku zatočíme. No, je to hustý. Teď ten dojezd je takový nejdřív mě moc zakoupen nebavil. To je jako hodně rozbitý. Taková jako na sílu. Ale je to i tak zábavný. Uli! Tady už jsme skoro dole a tadyhle jsme říkali, že mrkneme na novou pasáž. Nová fíčura. Jo, hlavice, jo a korna a pak se jde na Maxisa. No. Ono to pak končí pod budkou, tam jsou taky shark finny, 2-3. Jo. Což jsem teda včera tam vždycky vybrzdil na něco. Šík. Takže jedeme první jízda na nové trati. Ty vole, to byl přepal. Pecka. No, tady už se napojujeme, tady už to trošku, tenhle ten skok už trošku známe. Teď to přichází Maxis. Tam jsem ani nedutal. Wow. Ochu, tak na buďce jsem málem nechal předek nahoru. No, jakože... Na při výskoku, ale super. A ten boner jako... Ten je dobrý. Wow. To je úplně dobrý, vole, jako... Mega do vejšky. Hustý. Kde máme doježdíno. Tadyhle je super. Perfektní. Čistící koutek. A bylo to skvělý, nakonec počasí podrželo. A užili jsme si úplně skvělý poslední den tadyhle v Laogangu. A brzy zas. Kde je potřeba pořádně do těch čepů a do těch ložisek, až se tam ta voda dostane. To pořádně skřípalo a vrzalo. Takže to byly dnešní pecky v Laogangu, bylo to super, perfektní poježdění s Ondrisem. Jak jsem říkal, koukejte se na YouTube kanál Bike O'Clock, kde vyjdou ty hlavní videa z Laogangu, ale dneska jsme si dali jenom takovej průjezd několika našema oblíbenýma tratěma. Bylo to super, díky moc, že jste se koukali a vidíme se příští týden. Dávej, Damex!